porque pues vivir en el mundo es vivir bajo la granada. Esto se ve granada y de Pascua. Pěkný počasí vám přišlo. Včera to bylo za trest. Thank you.
za druhé Sára Michaláková a Bohem Velen Boj. Pane, nesporní Sára, to je dobrý. A je to zadání. Zlato a místo první patří dvojci Karolina Dítnerová Hráček. Jak je to Sára, no? Já jsem taky. To je ale jedna, že první šlám jsem ale čistě tak, který bude mít 30 tisíc pro městnostní kategorie Vyšel Česká jezdecká federace na Sančákovém zasedání. Mělo opět na ty čestní tisky, písnička Šedá nejvyšší. Vědomov můj pro Karolínu a umístěné. Děkujeme, děkujeme.